půjde. Ne, tak nezvoní, tak mají dál, ne? Půjde ještě. Co? Tam půjde derby. Neslyšel jsem nic. A já bych se... Asi ne ještě. Renato se Spíkem, že chtěl se zvolit dnesky hala. Domácí zástupci. Já myslím, že to asi podpovídá, že to je na zase. Ty kodíry. Už to nech bejt, ale ne. Já vím, ale... Ne, ať tě dá dopředu, a vrtne, jestli to Franta to tam nevrtá, tak si chci koupit od toho trajčku, na 12 závisí. Ale on má 10. Tak. A mě říká... Tak, na motěž. Nespěchej. Jo? Pavel Prima je taky Takže majitelka akorát snaží. Na motěž. Oni papí přehazijou sami tady. Ale těch obrtech jsem to dneska dal jenom na zadek, protože já nemám. Výborně, takže No ale to, já musím obstarat.